Tak čau, dneska jsem tady sám a vůbec tady není Kika přede mnou. Čaute. Jsme tady zase oba. To byl jenom takový šprým na začátek, abych vás vyděsil, že tady Kika není. Tak jo, vítáme vás u dalšího tréninku. V dnešním tréninku si vyzkoušíme různé pohyby na zemi, jako je třeba... Beyblade nebo makako. Nebo hvězda. Nebo step, různé takové věci, co se dají dělat doma a nebo venku, fakt před barákem, úplně všude, kde máte hodně prostoru. Jdeme na to. Takže dneska si dáme rozehřívačku na hudbu. Vaším úkolem bude si pustit nějakou hudbu doma a vlastně ten trénink můžete dělat i doma, my jsme akorát venku. Pustíte si nějakou hudbu, já už mám tady a vaším úkolem je na zemi vymyslet do rytmu té hudby vlastně nějaký pohyby. Zkuste vydržet třeba půl minuty, minutu, dvě, tři, záleží, jak vás to bude bavit. Jo? Tak jo, na rozehřátí a rozhýbání rukou si najděte nějaký start a nějaký cíl, u mě to bude patník a opakujte to, co dělám já, jo? Tak jo, první lajna bude klasická kočička, co znáte, jo, jdete po čtyřech a jdete až do konce. Tak jo, další, pozadu. Teď si zahrajete na takovou opičku a budete takovéto pohyby po boku. Další si dáme konga na zemi. Okay, konga pozadu. A myslíme, že tady tohle bude bohatě stačit. Tak jo, přejdeme už na technický trénink. A první technika, co si budeme zkoušet, tak je step. Jo, jsou to dva stepy. Na levou i na pravou stranu. Takže začnu tím, že udělám vlastně stepa, šup, a pak se stavím protáhnout tu zpátky, dát tu ruku a udělat stepa na druhou stranu. Jo? To je takový breakdance na zem. Pokud tohle zvládnu, můžu to klidně vyzkoušet na patníčku. Jo? Přijdu, udělám step a step. Jo? Dá se tohle použít i na zíťkách, na lavičce, na zábradlí, nebo klidně na patníku. Tak jo, další je technika, která se říká Beyblade. Dělá se teda tak, postavíte se na jednu nohu a jakoby dáte si takhle na zem ruce a tou druhou nohou vy postupně jakoby obtáčíte ty končetiny, jo? Že jdete jakoby ruku, další ruku a nakonec nohu. Jo? Takhle to vypadá. A ukáž ještě rychle. OK. A opak musíte jakoby podkopnout si tu nohu a vyskočit lehce na ní. Postupně, vždycky ruka, noha. Tak, teďka přejdeme trošku na složitější věci, už nebudeme v dřepu, ale na rukách. Jdou mi hvězdu, paráda, tak už to umíte, můžete to klidně přeskočit, anebo zkusit na druhou stranu, tohle je hvězda, jo, na levou, na pravou. Takže hvězda vypadá nějak takhle. Jo. Gymnasti to dělají jinak, parkouristi to dělají jinak, traktoristi to taky dělají jinak, jo. Traktoristi to dělají takhle. A jestli zvládnete nějakou takovou traktoristickou, parkouristickou nebo gymnastickou hvězdu, je celkem asi jedno, ale hlavně, že to nějak zvládnete a vypadá to jako hvězda. Tak, jak se k tomu dá dostat? No? Doporučuji se začátku vyzkoušet jenom takové ty pohyby na zemi, že snažím se třeba ze dřepu a snažím se ten pohyb udělat na zemi. Jo? Že udělám něco takového jenom, jo? Skrčeného. A snažím se tam mít víc na ruce, víc zvedat ten zadek nahoru. Jo? A následně už natahovat ty nohy do toho a pak tam dát energie. Takže takhle se dá pěkně naučit hvězda.
jo, z nižších pozic, šup, až po ty větší pozice, až po samostatnou hvězdu. Další důležité věci, které jsou důležité, tak je mít narovnané nohy, jo. Někteří z vás, aj na tréninku, mají pokrčené ty nohy, tak proto dopadáte potom třeba špatně, jo, musíte narovnat ty nohy. I ruce. Další a i ruce, no. Další důležitá věc, pořádně švihnout tou zadní nohou, to vám hodně pomůže, jo. Když jdu a pořádně švihnu tu zadní nohou, tak je to o dost jednodušší, jo. Takže tak, kdo už umí teda, tak může zkusit na druhou stranu. Pro mě je lepší udělat takhle, ale zvládnu to i na tuhle. Jo, takže vyzkoušet na obě dvě strany. Zase kdo je, že ještě pokročilejší, může zkusit na jednu ruku, na druhou ruku, jo. Je to taky trošku těžší, už je tam třeba trošku větší rychlost, jo. Jenom na levé třeba, nebo na druhé ruce. Další technika bude makako. Vypadá takhle. A jak se k němu dostat? Je to celkem jednoduché. Já jsem se to naučila za 2 dny. Vytočíte si tu ruku jakoby za sebe. Ale snažte se mít trošičku aspoň pokrčenou tu ruku, jo? Ať vám ten loket nevystřeluje. A úplně první krok. Zkuste si skočit takový kousek a snažte se jakoby dostat dál a dál. Když už jakoby tohle děláte, tak můžete přidat i tu další ruku, jo? A zase znova. Možná jedna věc, zkuste na tu ruku jakoby neskákat, ale spíš ji vždycky nejdřív položit a pak až jakoby skočit tím tělem. Položím a skočím, jo? Když budete mít pocit, že si na to věříte, tak už se můžete zkusit zaklonit, jo? Že jdete a trošku se zakloníte a skočíte takové mini makako. Tohle fakt musíte jakoby zkoušet znova a znova. A ten strach vám jakoby bude z toho ustupovat. Ono fakt se to nenaučíte většinou třeba za 3 pokusy, ale když to skáčete 2 dny v kuse třeba, tak se to naučíte, už z toho fakt nebudete mít strach. Krásné. Další trošku náročnější věci už, tak je kick-up, nebo sklopka, někdo tomu říká. A je to jedna věc, která mi dlouho nešla a pak mi najednou šla. Někdy mi jde, někdy mi nejde, takže je to takové ošemetné. Vypadá to takto, že když sedím, nebo ležím a spadnu, tak je vlastně tady ten výhoz, já nevím, jestli to zvládnu tady. Tak je to vlastně tady ten výhoz. Na nohy. A jak se to naučit? Určitě to nedělat na betonu. Dělat to na něčem hodně měkkém v začátku, třeba na peřině, na trávě a tak. A důležitá věc je, že jdete dozadu. Tady musíte jít jakoby do kotolu zad. Ruce si položit takhle rovně. A lokty nemít od sebe. Lokty musíte tlačit k sobě, abyste tam měli sílu se odrazit. Jo, takže lokty u sebe a vlastně jak jdete dozadu, tak odsaď musíte vykopnout a udělat vlastně něco takového, jo, že uděláte vlastně, teďka to ukážu bez ruk, šup, a děláte takový most, jo. A důležité je to udělat rychle, vykopnout nahoru a potom prohnout pánev. Je to, asi to ukážu ve slow motionu, jo, takže se koukně na to, jak to vypadá ve slow motionu a zkuste to napodobit. Ze začátku třeba jenom zkoušet. Jenom něco takového a postupně to bude. Dobroš, tak jo, já myslím, že se blížíme ke konci dnešního videa. Co myslíš? Já si myslím, že taky. A uvidíme se teda za další lekci a čaute. Čaute.